Zebřička pruhovaná. Malá akvarijní rybka, která slouží v projektu Petera Fabiana jako živočišný model pro zkoumání lidských dědičných chorob. 70% jejího genu se totiž podobá genu člověka. Mezi hlavní zkoumané choroby patří alkaptonurie, která způsobuje znehodnocování kostí a kloubů. Některé naše experimenty jsou na embryách a vlastně jedna z těch dalších výhod je, že vývoj toho embrya zebrafíže mimo matku. To znamená, že my můžeme to embryo vziať, dať pod mikroskop a sledovať jeho vývin, respektíve ako rastie tá ryba. Jedným z hlavných prejavov alkaptonúrie je aj artróza. Jedným z našich cieľov je pochopiť, ako tento proces beží a ako by sme mohli eventuálne, ale to je v dlhodobom hľadisku, pomôcť aj pacientom. V súčasnej dobe neexistuje na artrózu lék. Dostupné sú pouze látky, ktoré ji spomalují a tlumí bolest. Artróza je degenerativní onemocnění kloubů, většinou jsou to nosné klouby, kyčle, kolena, kde je to dominantně, potom samozřejmě dále hlezna. Věřím, že i v rámci tohoto výzkumu pana Fabiana na Přírodovědecké fakultě se zjistí něco, co nás posune dál a zase bude další střípek k tomu, aby se pacienti, lidé měli lépe a ta artróza třeba se zase ještě víc pomalila nebo vyléčila do budoucna. Výzkum probíhá na půdě Masarykovy univerzity pod záštitou programu Dioscury. V rámci programu Dioscury má v České republice vzniknout až 5 výzkumných center. Cílem je vytvoření kvalitní vědecké infrastruktury. Prostisk TV, Kateřina Horská a Martin Vojtíšek.